Čau, zdravím všechny, tady je Andy a vítám vás u dalšího dílu hardkorového let's playe. Jak si můžete všimnout, nacházím se na úplně jiném místě, než jsem skončil minule. A to je proto, že vám chci ukázat v podstatě další novinku 1.4. Jsem úplně zapomněl, že vlastně v hardkoru, když zombích kousne věžera, tak se z něj 100% stane taky zombík. To znamená, že tato vesnička je již úplně opuštěná. Prosím, minutu ticha pro zemřelé villagery. Ne, dělám si standu. Tak rád jsem je zase neměl. Nabízeli by to mý obchody. Vůbec nic s těma nevyobchodoval, ale za to jsem něco našel. Jak jsem sliboval, že nebudu točit za kamerou. No jasně, já jsem točil za kamerou, jako... že nebudu hrát za kamerou, tak jsem to udělal a možná, že jsem udělal i dobře, protože to utání chvilku bylo nudný, takže by vás to se nebavilo, ale já jsem našel přesně to, co jsem chtěl. Taky jsem mi smazal Waypoint Home, nevím proč. Asi kvůli tomu, že to jako by není pravoplatný server, takže jsem vždycky smažil, tak jsem si ho založil znovu, to nevadí. Jo, jinak poslouchejte ten krásný zvuk lezení po žebříku. Divný, spíš jako kdybyste lezli po skrouceném plechu rezavým. Ale tak, dá se to přežít. Když už jsem tady, tak jsem sekiru a jdeme pokácet ty stromy. Taky jsem si tam, taky tam vzadu zasadil nějaký sugarcane. Tak uvidíme, jestli ty nám aspoň trošičku vyrostly. Možná jenom pár jich tam bude. Jo, něco tady, nevyrostlo nic. Dal jsem jich tam 15, nebylo z toho ještě zatím nic. Takže, pokácíme stromy. A hned vám budu ukázat, co jsem našel. Jako není to nic moc, ale je to přesně to, co jsem v podstatě potřeboval. Jo, já už vím, proč jsem byl taky v té vesnice, tam jsem chtěl taky ještě něco vykutat. No, to nevadí, se tam potom vrátíme. A nevím, proč když jsem začal hrát, tak zase nastala tma. Zajímavé. A taky je zajímavý. Jsem zjistil, proč mi to takhle laguje. To nedělá ten server, to dělá... To, že nahrávám, vždycky když nahrávám, tak jako by ta odezva toho počítače je nějaká pomalejší, takže on než přijme ty data, než jeden odešle, druhý přijme, tak to chvilku trvá, no. Jsem chtěl říct taky, že je to internetem, ale to je blbost, když vlastně ty počítače sedí hned vedle sebe a jsou připojený jenom na LANu. No, to nevíte, mám tady LANo a prostě mám ho takhle přivázaný ke bedně počítače. A ten druhý konec je přivázaný k tomu notebooku, abych vám to ukázal, ale má jako, nechce se mi, no, jako. Tady jsem si můžete všimnout, že jsem si taky trošičku zařadil ty čestky, jak jsem to trošičku poskládal. Tak doufám, že mám s sebou všechno, musím si říct jenom snad vodu, jo, nějaký kabel z toho ještě. Tak, vypravíme, jo, a taky bych se mohl rovnou vyspat, když už jsem tady. Šup. Jsem se lek, že mi to napíše, že you can sleep and night, jenomže on už je noc, aha, tak super, máme den. Teď si vypravíme do mých dolů, v podstatě. Někdo už to viděl a teď jsem to ještě trošičku zvětšil. Jsem se nudil, tak jsem kutal cobblestone. A naštěstí v tom cobblestonu bylo tak něco jiného. Tak, tady na to padl asi tři železný krumpáče, to ne, takový dva železný krumpáče a tady kousek toho diamantového, není toho tolik, že jo. Jsem to chtěl víc takhle až dolů. Sakra, proč neumíš běhat po schodech? Takže první věc, tu jsem našel už minule, že tady mám vlastně jeden emerald. Bohužel jenom jeden se vždycky nachází takhle. A tady mám druhý hned. Takhle kousek od sebe, což je super. Aha, první pravidlo Minecraftu, nekopat pod sebe, co jsem udělal, kopnu jsem pod sebe. Takže už mám takhle to uhlí, jo, to jsem chtěl ukázat. Ten taky ten hrozný zvuk, když vlastně vylevlujete. Jo, teď, počkat. Teď se koukejte, poslouchejte. Jak to, že teďka neudělalo? Tak znova. Jdem kutat další uhlí. To je divný. Říkáme, že to dělá jenom někdy, jo. Jinak tady jsem teda dělal takhle branch. Tady jsem narazil na lávu, takže jsem se zatočil. Šel jsem a co jsem nenašel? Diamanty. Takže si rovnou vykutám. Budu mít, myslím, přesně na enchantment table. A na krumpáč už mi nezbyde. Takže 1, 2, 3. Jo, teď. Teď jste mohli slyšet ten zvuk, ale nevím, proč to dělá jenom někdy. Je to zajímavý. Takže máme 3 diamanty.
S tím, co mám v čestce, máme 4. To znamená, že si uděláme enchant table a ještě nám dala s vědou. To je to, co jsem chtěl dneska udělat. No, bych se na to pak možná i postavil někde místnost. Ale tak to se ještě uvidí. Já jsem si vzal málo torčí. Jak vidíte, leveluje se opravdu rychle. S kutáním vlastně těch oreček. Hele, lapis. Že nad tím není láva. Mám štěstí. Jo, taky už jsem vymyslel, co s tím redstonem, jak jsem říkal minule, co budu dělat s redstonem. Tak už jsem to vymyslel, ale jestli vám to ukážu už v tomhle díle, to se ještě rozhodnu, ale spíš si myslím, že počkám až do dalšího. To znamená, že si tady ještě nějaký nakutám. Tak. A asi to připravím až na další díl, no. Jestli tento ještě úspěšně přežiju a neutopím se v lávě, což je docela možný. Protože budu kutat obsidián. Což už bych mohl začít tady, protože jsem zjistil, že tady je to, jak se to jmenuje, jenom vlastně jeden blok lávy, což je úplně ideální pro kutání obsidiánu. Proto jsem si taky vzal safety water bucket. A teďka v tuhle chvíli není záchranej, ale budu používat k zastavení lávy, nebo respektive k přeměnění lávy na obsidián. Ale ještě je tam železo, dosáhnu? No jo, dosáhnu. Tak. Jdem na těba. Řekl jsem, stejné zaknídlo a láva ty, teď se mám kopnul pod sebe. No, ještě jsem to neudělal. Jo, teď jsem se dobře lek. Tady by ale měla být jenom jedna vrstva lávy. Jo, je. Byla. Takhle, byla. Aha. Tak není. Sakra. Mám svůl. Ještě tady vykutáme železo. Jako železa není nikdy dost. Ještě se mi tam nějaký smeltí v peci. No nic, začneme kutat první. Taky mě zajímalo, nakolik to sto, bylo to myslím, že 15 sekund to trvalo, to kutání, nebo 14. Mě zajímalo, nakolik to změnili, no. To si až srandu, tak. No, dobrý. Ať si to tady zaleju. Tak. Kutáme dál. Půjdu radši sem. Kutám obsidian. Kutám obsidian a najednou se na mě vyvalí láva. Staň se s tebe cobblestone, řekl zaklínadlo a tak se stalo. No jo, Minecraft je celý záhadný a kouzelný. To musíte uznat. Kolik jich potřebuju? 3. 3 mám. A na portál budu potřebovat dalších 10. Mám takový pocit, že jo. Takže tady bych ještě pár mohl udělat a tam vzadu jsem se našel takový krásný, obrovský lavový jezírko. Takže tam bych pak mohl pokračovat. Tady mě teda trošičku zklamalo, že jsem zjistil, že pod tím je láva, no. Bylo by to samozřejmě lepší, kdyby tam nebyla. Ale tak co se dá dělat? Co se dá dělat? Zmiz, lávo, nemám tě rád. Víš, tě nemám rád, mám tě rád jenom v techniku a to protože tam se z ní dá vyrábět prout v geotermálním generátoru, ale tady ti opravdu rád nemám. Jako vím, že seš z toho smutná, ale nemám ti rád. Ne, ne. Pak nemám rád kostlivce, nemám rád creepery, no ono toho bude. Ale co mám rád je Minecraft, jo jo, Minecraft to mám rád. Zajímavý. A ty zvuky té lávy jsou taky docela zajímavý, co? Poslouchejte. No a teď nic neuděláš. No. Zajímavý zvuky, no. Takový, tohoto už ta taky k ničemu nepřirovnám, jo. Možná ucpanej odpad, a ze kterého to bublinky. Nic si mě nenapadlo. Šup, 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 vykutej se. Dělej. Jo, mám tě. Wow. Zmyslávo. Tak, a je to. Kolik jich máme? 7. To je jich 5, to znamená dalších 5 na portál. Tam vzadu mám nějakou lávu, tak se tam vypravíme. Už se tam vypravujeme, po cestě tady ještě vykutáme. Redstone na uhlí. Protože, jak víte, toho není nikdy dost. Navíc s tím také levluju.
Takže bychom si pak rovnou mohli i něco enchantovat. Pokud mi vyroste... No, pochybuji o tom, že si něco enchantujeme v tomhle díle, protože... budu muset počkat, až mi vyroste ten, že jo. Žiž. Ten zvuk je strašný, to je úplně jako z nějaký český pohádky. Je přesně mi to tak sedí k nějaký český pohádce, kde to používali, tyjo. Prostě nespomenu si, ale fakt vím, že ten zvuk jsem tam 100% slyšel. No. Já vidím zvuk, normálně prostě lidi vidějí zvuk, ne normálně, to vidím jenom já, jako. Takže kdybyste potřebovali někde vidět nahoru zvuk, tak mi zavolejte, telefonní číslo vám nedám, ale dávám Skype. Jo, to jsem taky chtěl připomenout, že teďka budu dávat ještě pod každý své video, by měl být můj Skype, abyste to nemuseli složitě hledat. Jo, tak tady kopnem, co je tam láva? A tam, a tam, a tam, a tam, a tam, není tam láva. Tak to je super. To znamená, že tady můžeme v klidu kutat. To jako nebude stranda, až se na mě ta láva vyvalí. To je hustý, jak je ten krumpáč malej proti tomu obsidianu, co? Co tady? Nic. Wow. To mám 8. To je to, co má ještě 4, že jo? To je jeden. To je druhý. Třetí, šup, dělej. Sakra, teď jsem to pokazil. Já mám nejradši ten drill, jo. To je zase technik, sakra. Já ho fakt jako rád hraju, no. Docela jako fakt technik jsem si oblíbil, proto říkám, že z něj asi budu točit let's play. No tak. Ale ono by se taky dalo říct, že je to v podstatě strašný ulehčení Minecraftu, protože vlastně Buildcraft, řekněme třeba. Ten mám těží. Prostě ten za vás těží, ten za vás kraftí, ten za vás střílí, on za vás udělá takových věcí. Industrial craft, zase. Rychlejší přepalování například, všeho. V podstatě ty mody jsou ale zase jako, řekněme, že nejsou úplně jednoduchý. Ještě 3. Já si nemůžu počítat. Počkej, 7? 5, ne? No, prostě jich potřebu 15. Nebo ne? Ne, 13. 3 na enchantment table. A 10 na portál, že jo? No, tak uvidíme, doufám, že jsem to spočítal správně. Na portálech potřeba normálně 14. Ale když uděláte tu úspornější verzi, to znamená, že tam nedáte ty rohy, tak myslím, že je to 10. Doufám. Zrovna nedávno jsem ho stavěl a už si to nepamatuju. To je dobrý, jo. Ne, tak budu si věřit. Redstone máme, myslím, docela dost. Jo, ježiš. Když ho člověk potřebuje, tak není. Ale tady bylo ještě uhlé. Tak, 16. level, hele, to mám za chvilku už 30, tyjo. Tam na druhou stranu bych se ještě taky mohl podívat, když už jsme teda v dolech. Dole v dole je to kru... Jo, už vím, co je to ten zvuk toho jezení, to je jak přecházím po té trávě. Teda po trávě, po hlíně. No to fakt jako zní, jako když jíte, že jo, takový to... Jo, to vám vlastně jenom můžu ukázat. Jo, když přijdu po trávě. Že jo? No, když potom přijdete rychle, tak je to skoro podobný. Tyjo, teď se mi to tady zase nějak laguje. Tyjo, nevím, tady v těch dolech se mi to nějak laguje. Vůbec netuším proč. Jestli to dělá ta láva. Možná ty zvuky té lávy, že to dělají, ale... Zaujímavé. Very important. Tak, ještě uhlí. Jo, jako to levelování je teďka opravdu jednoduchý, protože jste prostě, já nevím, 15-20 minut dolech a máte 20. level, jo. Já, jak jsem mohl tak dlouho hrát a i kutat, tak, tyjo, to jsem měl hotový za čtvrt hodin. Láva, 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 diamanty, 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 jo. Máme další diamanty, ježiš, to je super, tak to mi sběrej na krumpáč teďka. Ale no tak. Lávo, nemám tě rád, já jsem ti to říkal, ale to furt nechceš přiznat. Prostě ti nemám rád, a zmiz. Tak. Teď už tady nejseš. To je dobře. Já bych ještě potřeboval, abys nebyla ani tady nikde okolo. Tak. Super. Zmizni. Obkopem si to tady takhle hezky. Ježiš, ona je ještě tady, ne. To znamená, že je i tady, že jo? Jo, ne, nedostejkej se, to nenávidím.
To by taky mohli spravit, ty, já nevím, jestli to dělají schválně, ale prostě takový to, jak vám ta láva takhle vlastně zůstane potom. Tak mně to přijde docela takový jako otravný. Řekněte, že vám ne, ty, ale fakt by mě zajímalo, jestli to schválně, nebo... Ale jako schválně to asi bude, no, omylem. Močák nikdy nedělá věci omylem. Sakra! Šup. Jo, jsem rychlej, ty, jo. To jde jako jenom jeden diamant, jo. To si děláš srandu. No, tak aspoň mám na krumpáč. Celý jeden diamant jsme našli, to je fajn. No a tady samozřejmě jsem kutal na druhou stranu, taky láva, takže jsem to zase zahnul. A tady byla překvapivě má další láva. Jako je to zajímavý, ale... Taky jsem si říkal, že bych to tady mohl takhle trošičku obkopat, že bychom se podívali, jestli tady okolo něco není zajímavého. Má redstone, obsidian... Tak jako určitě by mi nevadilo, kdybych našel další diamanty, to jako já bych byl spíš spokojený. Takže dnešní lak jsou 4 diamanty. Ne, počkat. 5? Ne. Jo, ne. Jo, 4. 4. Nemůžu počítat, nepamatuju si. Tady jsou někde zombíci. Tak, teď si mám sekiru. Půjdu udělat tu věc, kterou jsem předtím zapomněl. Ježiš, proč se mi to tady tak laguje, pane bože? Šup, odsekni se, odsekni se. Tady prostě přesně tady, vždycky když procházím, tak se to laguje. Teď takhle dojdu sem. Tady chlupu takhle, ty jo. Sakra, co to je zase? Šup. Odlag 4 FPS, no super, ty jo. 7, no dobrý. A tady to najednou přestane, netuším proč. Jo, jinak vůdci tady nechávám ty emeraldy. Tak za prvý, vesničku mu je znížili, to znamená, že nemám s kým obchodovat. A za druhý, si chci počkat na Fortune, jestli se mi povede. Ty, já už jsem ten diakonum docela zničil, co? Jo, počkej, já jsem vlastně chtěl tu sekírku. Už nám zase zapadá sluníčko, no jo. To ještě stihnem v pohodě udělat. Tady bude pak takový jedno překvápko, to vám ukážu. Ale ne dneska. Tady jsem chtěl vykutat knihovny, abych si mohl udělat knihy. Ne, vykutám knihovny, abych si mohl udělat knihovny, tak. Jo, a minulé přikraftění jste si mohl všimnout jedné věci, kterou vám ukážu, až dojdu domů, protože u sebe nemám dřevo. A to je to, že už jde udělat dřevěné tlačítko. Ano, slyšíte správně, jde udělat dřevěné tlačítko. Chvilku jsem na to tak koukal. A pak jsem si říkal, super. Můžete víc, k čemu je? My bychom radši třeba sandstoneový tlačítko, než dřevěný. Jo, jako upřímně řečeno, kdo z vás použije dřevěný tlačítko? Maximálně, když budete mít nějakou dřevěnou stavbu, takže se vám tam jakoby bude hodit. Ale jinak žádný využití moc pro něj nevidím. Takže potřebujeme 2 diamanty, 1 knihu a 3 obsidiany. Tak, jestli si to pamatuju dobře. Obsidiany dáme. Ne, už to dělám blbě. 1, 2, 3. Aha, tak 4. Je, takže se budu muset pro jeden pitomý obsidian vracet, to je super. Ach jo, takže máme enchantment table, který zatím někam dávat nebudu. Uděláme si knihovny. Tak. Tak, 6 knihoven. To je docela málo. No, tak já se vyspím. A podíváme se. Co? Jsem jako potom moc daleko, jo. Šup. A podíváme se. Pardon, podíváme se, jestli nám nevyrostly sugarcane, že bychom je tak zasadili zpátky. Tak, taky bych si mohl... Jo. Kde mám písek? Tady. 46. Nic moc, ale ujde. Jo, tady mám ještě 25 železa. A to železo investuju do toho, že si udělám nové brnění. Protože, jak jsem říkal, ztratilo se mi se všema věcma, který jsem měl v inventáři.
Stačí mi 9? 12, 2, 3, 4. Jo, určitě mi stačí 9. A ještě mi jedno celé železo zbyde. Co si vyrobíme z jednoho železa? Z jednoho železa si uděláme tak maximálně novou lopatu. Což je super, protože mi zrovna dochází. Tak, tady vrátíme tohle. A dáme vypalovat nějaký železo. Knihy, bookshelf. Kam to postavíme? Mně napadlo, že bych normálně, klasicky, tady vykutal takhle díru, ale kdybych si udělal moje schody. Ale teďka přemýšlím, kam je ten barák vlastně vede. On je takovej trochu fly, jakože lítá mi tady, jo. Co mi tak navznáší, tak abych to neměl ven. No, abych to když tak nějak obstavil kabostonem. Když už jsem venku, tak se jdem podívat na ty sugarcane. No, nějakých pár kusů mi tady přibylo. Ale to bych musel jít zavraždit ty krávy vlastně, co? Protože ona už se dělá kniha z toho. Ona se dělá vlastně už i z ledru. To mi přijde zrovna trošičku třeba blbý, protože já bych byl třeba radši, nebo respektive podle mě bylo férovější, kdyby se z jedné kůže udělali ty knihy třeba dvě nebo tři, to k tomu už by bylo možná moc, ale dvě by bylo tak jako ideální, protože vlastně na... Kolik teďka musí být knihoven? Musíte mít 15 knihoven u Enchant Table, aby vám dával 30. level. To znamená... Jedna knihovna, tři knihy... 15x3 je... Hodně. Ježiš, krypostrom, není to krypostrom, dobrý. To je hodně. A na každou knihu, když potřebujete jeden ledr, tak to je ještě víc. To musíte vyvražit strašně moc krav, jo, to je blbý. Já se pojím, kolik nahrávám. Jo, to je fajn. To bych ještě mohl něco stihnout tady udělat. Jednu věcičku bych chtěl ještě udělat. Proto musím to jít domů, že jo? Jo, musím. Vyzvednu si tam obilí. Půjdeme najít... Dřevo. Je dano dřevo, uděláme si. Počkat, ono se to vlastně dělá z toho, že jo? Jo, tak si dej trapdory. Haha. Budu potřebovat hodně styků, hodně styků budu potřebovat a uděláme si ohrádku dřevěnou. Jestli teďka slyšíte ségru, tak se omlouvám, protože si jde zrovna lehnout a bude nám tady do toho povídat. Sakra. 52. To by mohlo stačit. Jo, počkej, obilí chci. Obilí, zbytek si tady vrátíme takhle do česty. Někam to naházím. Ej jo, jsem taky dobrý, já si udělám brnění a nedám si ho na sebe, ty. Šušmarjo, já bych ji někdy... No, to je neposlední. Takže jdeme najít zvířata, jich tady mám naštěstí okolo sebe všude docela dost. Jo, já bych si trošičku možná i snížil render, no to pak bude trošičku míň se tak jakože sekat. Bohužel no, prostě s takovýmhle renderem, i mě to štve, ale prostě budu to muset vydržet, a vy bohužel taky. No prostě pořád budu opakovat, že se strašně těším na ten no, na nový počítač. Hele, tady máme jedno prase, pojď za mnou, nebo se tady budeš sekat, pojď za mnou, viď. Že jo? A nebo ono bude, prase jde už teďka vlastně jenom za mrkví, že jo? Jak se dělá mrkev? Tyjo, to by mě docela zajímalo. To, vidíte, to jsem třeba ještě vůbec neskoumal. Kde se dá sehnat mrkev? Jestli třeba vypadne semínko z trávy, nebo... to se spíš bude muset někde najít. Buď v dungeonech semínko, anebo... Nebo prostě někde prostě. Máme tady... Buchtu. Jak takhle vypadá buchta v Minecraftu? Ano, když jste se nikdy neviděli buchtu v Minecraftu, tak takhle vypadá. Ano, je to velmi zajímavý, vznášející se objekt z hlíny ve vzduchu.
Tak co já teď hledám? Jo, já hledám krávu. Ta by snad ještě měla jít za tím, za obilím. A nebo to prase za mnou nešlo, prostě jenom protože bylo laglý, hele, kráva. Takže já bych chtěl najít víc. Krávo, pojď za tím, půjdeš, že jo? Hm? Tak já najdu ještě jednu, aha, tady. Ovečko, ty půjdeš taky za trávou, že jo? Prasátko už ne. Nebo jo? Nepůjde. Kravičko. Kravičko, kravičko. Což jste teďka znamená to nový fouknutí? Hele, hele, jo, už se odlagla. No pojďte za mnou. Ona taky nejde. To ne. Ovce, tak aspoň ty pojď. Sice z tebe se nenajím, ale tak to se dá dělat. Tyjo, ty seš rychlá, tyjo. Má já ti řeknu... Pojď, takový speedy ty děláš. Hele, černá ovce, hele, kráva. Jde za mnou, tak... To má nějaká lagla asi divná, nebo já nevím, tyjo. Hele, další kráva, tak. No pojďte, tak budu dlouho, než vás dovedu domů. Ale tak nějak vás domů dostat musím, no. A když budete hodný a budete se mnou domů, tak vám dám obilí. Jo. Nažerete se pořádně, no jo. Hele, vy byste ale měli být na trávě, co? Hele, víte co? Já si vás tady takhle to. Pojďte za mnou. Hej, tady, kravičky, všechny, pojďte za mnou. Tak, všichni pojďte za mnou, tak, puťa. Tak, a teď vás tady takhle hezky obestavím, abyste to věděli. Ne, zůstaň vevnitř. Ty jo, kravičky, vy jste na mě zlý normálně. Jo, počkat, já jsem si, to už dělám blbě. Hele, ty máš být vevnitř, ne venku. Šup. Pojď. Pojďko. Pojďte za mnou. No pojďte, tady. Tady do rohu, tady. Tak. Haha, máte to. Ne, tyjo, kam já to skládám, já jsem taky tyjo. No, trošičku těma lagama to asi taky bude. Hele, holky a kluci, bude vám muset stačit taková velká ohrada. Ne, neodcházejte mi. Ale zase to funění těch krav se mi docela líbí, to musím říct, že teda jakože jo. Dovnitř. Dovnitř. Tak. Tak. Já si jenom douzavřu a dám vám napapat, nebojte. Co jsem slíbil, to dodržím. Tak. Teď tady uděláme klasické opatření proti tomu, aby nám z toho nevylejzali. Já teda mám radši to... Když se vlastně pod tu, jak se to jmenuje, když pod ty fence vlastně dáte dřevo, třeba v tomto případě bych použil z břízy, to pak ještě můžu udělat, jestli to stihnu, tak vlastně to, jak to říct, jsem to fakt zkoušel a oni se to taky nevyskakovali, když vlastně bylo jakoby dřevo a na tom až byl ještě jeden blok toho, že jo, ten. Se to jmenuje, sakra, ptifence. Tak. Takže ty dostaneš na papáno, ty dostaneš na papáno, ty a ty. A teď se podíváme, co se stane s černý a bílý ovečky, co? Ha, jaká barva bude, jaká barva, ha, šedivá třeba, ha, co? Bílá, jo, to je trapný. Hej, oni se za to dostali, XP, jo. Hej, tak to jsem vůbec netušil, ale. Tak já se dostanu ven, normálně. Šup. No, pídeš tady chvilinku, možná se ještě stihnu vrátit. Tak, ale jelikož už to běží, koukám 29 minut, tak dojdu domů. A kudy dojdu domů? Kudy dojdu domů? Aha, tudy. Jasně. Ty, už mi to nenapadlo. No tak, nebápeme se. Tak. No běž, ježiš, utíkej. On mi nechce běhat. No nic, takže já se s vámi pro tento díl loučím. Příště doděláme farmu. Pokud tam vyrostou sugarcany, tak děláme i enchanting room. A možná už i něco enchantíme. Takže já se s vámi loučím. Těším se na další díl. Jo, taky v příštím díle už bude to překvápko. Možná. Takže jo, takže...
Čau, čau.